little song I wrote. You might want to sing it note for note. Don't worry, be happy. Vážení, vítejte v našem muzeu dinosauria. Pojďte za mnou. Jsem muzeum, jsme si něco další. Na námi tu můžete povšimnout rekonstrukce modelu T-Rexe. Podíváme na jeho tlamu, který má velké a velkou tlamu. Tato tlama dokáže vyvinout až tlak 8 tun. Dále T-Rex je na dvou nohách. Jeho přední nohy jsou zakryté. Máte nějaké otázky? Můžu se zeptat, můžeme mít někdy nějaký oběd? Oběd? To třeba bylo o T-Rexovi. Nebo svačinu. Ano, ale až po prolíce, ano? Dlouhá, asi nevíště, jo? Už se bohužel spousta lidí. Odhaduje se ale 30 let. Jo, jasný. Hele, a můžu na záchod? Ano. A jasný. Dobře. Už taky já, takže potřebuju. Dobře. Tak já taky prosím. Děkuji. Dobře. Dobře. Můžeme se povšimnout velkého osadu, který vyvážíme T-Rexe. To byla strašná nuda. To teda bylo. Ale ona nás to následuje. Ježišmarja, neběžte rychle. Počkejte, nechoďte tam. Super, teď už se ven nedostaň. Budete ve velkým problému. Pane bože, tady není Wi-Fi. A můžej, můžej. Hele, v káme. Já mám hlad. Třeba jete něco k jídlu. Ne, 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 ne. Ježiš, kde to jsme? Proč byste na to šahali? Gil! Slychaj! To mi nebude při toho! Wow! Tyjo, to je pterodaktyl! Tyjo, my jsme náhodou ve virtuální realitě. Proč bys to dělala, jak si dostaneme domů? Ale to byla moje poslední sušenka. No to sice jo, ale on to odnesl do hnízda. No tak vyrazíme. Já tam nelezu. Cože? My vyrazíme? Tak ale já jdu první. Já mám hlad. To je konečně výlet. Vy se dostanete do velkého problému a já se o to osobně postarám. Já chci steak. Co tady děláte? Jako už je dávno po zavíračce. A co to je? To je můj oběd. To je exponát. Vy to tady kradete? Dejte ne. Mi to. Dejte mi to. Dejte mi ten exponát. Pojďte. Jdeme ven. Ale... Pryč. Jdeme. Ale já jsem si jdeme. Tešil dobrolí. A máme nový exponát.